Doběhám na pár nového uloví hráče Davídka. Koupil tentokrát všechny vánoční věci k němu. Výborně. Prosím vás, já se omlouvám, když bude můj retra pípa, protože vybíky docela. Já opravdu musím dát Davík. Říká Víko, taky videa i ve středu. Těžké se bude hodně videí. Když budete dělat lajky odběry, já to nebudu zdržovat, pojďme se jako kouknout. V dnešním videu jsem dal moji kreditku Sáře, aby objednala ty nejšílenější vánoční věci z Temu. Tak dejte odběr, ať máme 700 000 a sledujte až do konce. Upřímně, máme toho tady dneska sakra hodně. Takže hele, poprvé jsem si na Temu rozbalování pozval i Sáru, která naprosto miluje ozdobovat cokoliv. A nemusí to být jenom na Vánoce, ale hlavně samozřejmě na Vánoce. Tady vidíte, hele, Sára už si vzala má i červenou, jo, ta už je jako připravená, prostě Vánoce v plném proudu. Ženo, pojďme začít tím balíkem, vůbec bych se toho nebál. Co tam máme? Těch produktů je jakože spoustu, jako je třeba, co to je? To je oblečení? Ano. To je outfit jako vánoční stromeček? Tak to je geniální. Dobře, my nepotřebujeme vánoční stromeček. Ne. Já můžu být vánoční stromeček. Já s Kábrem jsme si zašli tady na oběd, já už jsem ozdobený, já ne. Další věc, tak tady máme toaletní papír. Samozřejmě my prostě tyhle ty ozdoby a tyhle Vánoce jakoby vyženeme do extrému. Takže máme tady na Vánoce i speciální toaleťák. Takhle jak vypadá, prostě já si můžu utírat zadek Santa Clausem, kdo to jako může říct? To je geniální. Pojď ženo, teď tam zapátrej, něco tam zandej, nechám to na tobě. To vytáhla, počkej, co to je? To je nějaký velký, ale že seš to, ty můžeš si půjčit můj růžový nožík. Protože to neotevřeš obráceně. Co to je? To jsou světýlka, to jsou ty srnky, to je sobové. A nepaje, no, že by svítily. Jo. To tam musíš zamontovat manuálně. A kam to dáme, ženo, na zahradu? Jako je dobrý, že nemáme třeba vůbec hotovou zahradu, ale máme světýlka tam. To je za mě super. Na balkon, no, tak jdem to smontovat. Ačkej, ale čutem manuál jak sikej normálně. Už jen přemýšleli jsme kam je dát. Hele, a dřív tady, kde Sára byla, tak jsme měli kytku. A hele, podle mě tady do rohu nějak jako, tak je to podle mě úplně optimální. Sáře se to tam nelíbí mě, jo, takže že se dneska na ničem neshodneme. Za mě to je jakoby kvalitní. No, jako to nemá světýlka. Takže ty musíš udělat přídavný světýlka. A ono to svítilo, ne? Na obrázkách z Temu. My jsme koupili něco bez světýlek, ale tohle to mělo mít světýlka. No, takže to je takový trošku jediný problém. Hele, Sára tady už jako vymyslela, že dá tady prostě přídavný. No, easy, vyřešeno. Tak pojď další. Už teď další oblek, že nám se, že to budou světýlka nějaký. Jo, další oblek, ano, pro tebe to víte. Další to bude jako něco normálního. Tu přijde i kompresor a to musím nafouknout. A je to velký. Pane bože, oblík jsem si to na sebe, ženo, zapni kompresor. Ty kráso, děje se něco? Že nafukuju? Ty máš jak hory. Ačkej, tady mám ještě hlavu, která by se dělá jako to, že jo? Vyšová. Tyhle takhle se fakt cítí hory každý den. To je hrozný. Ty mám se to hrybe nahoře. Ty kráso, nevím koně. Ty si připadá to, balonek, ty vole, kdy to. Ale, jdu se unešen. Teko. Pustě. Máš rád sledování pornofilmu? Alo, kdo to ví? Cože? Je tu nová aplikace, která ti... Co to je? Dobrý. Já bingo, pomož mi. Pojď, ve mně, takhle. Pomož mi. Tak čau. Čau. Ještě než budeme pokračovat, tak teď v prosinci World of Warships probíhá největší vánoční event roku a tohle fakt nemůžete mysnout. Kdo by náhodou World of Warships neznal, tak je to taktická online hra, kde velíš... Tak. Ale poslední krabice, která je poměrně velká, z tohle jsou prvního balíku. Já počkej, to je ještě předposlední věc, tak je tahle tam. Já vím, co to je. Moc krásný, jo? To už to přišlo celý rozkrešovaný. Ale počkej, tam nejsou takový ty uzávěry, ne? To je. No není. To není. Jo, počkej, to až takhle obráceně, ne? Jo. Ty kráso, to je nádhera. Sice světýlka přes den nejdou vůbec vidět, ale náhodou koho to není vůbec špatný. Čekal jsem, že to bude vypadat o dost hůř, tohle je jedna z těch jako 100% lepších věcí. Hele, krása, tady dekorace, prostě hele, my už si nepotřebujeme dávat reální dárky. My už máme dárky, bingo, to je všechno, víc už nedostaneš taky. Tenhle je pro tebe, tenhle pro mě a tenhle pro Sáru. Krása, že jo? Poslední věc z prvního velkého balíku ze dvou, tak je tohle miniaturní. Blbý, no. Ty víš hnedka, co to je, ty vidět, že to Sára objednávala.
Ježiši, no tady pále. Pojďme na další balík, který je o dost větší než ten předtím a je že i o dost těžší. Vypadá to, že těch věcí tam je o dost víc. Trošku se obávám. Kolik těch oblečků si vzala? Jasně, to je třetí už. To je zase nafukovací stromek. Zase to přišlo s tím kompresorem. Jo, tady mám i to mé otvor na oči. Já myslím, že se žena úplně zbláznila. Jakoby nevím, jestli to je úplně moje velikost, nebo ty ruce nemůžu dát dolů, protože teďka na vás koukám a když je dám dolů, ale to je pro nějaký dítě, to není pro mě. Ne, já to nevidím. Já to nemůžu chodit. Dobrý? Oh shit, oh, já to dělám. To je hrozný, teda vyprostí mě z toho. Další? To je té lano, poslední Vánoce? Jo, No, člověk bříza, ale jsou to světýlka. Nevím, čím jsou speciální, ale nejspíš, až dodávám baterky a zapojím to, tak to zjistím. Ale jakoby tyhle světýlka, tak jsou jako poměrně pěkný, jo? Ale absolutně tím tvarem nevíme, jak je dát. A hlavně kam. Vy si je můžete tady jako navolit, jak chcete, jo? Že prostě teď to vezmu, tady to vohnu a tady to takhle zůstane. To je sice hezký, ale jakoby, co si máme dělat? Nevím, hele, že no, prostě prozatím, tak to dáme tady. No, to je dobrý, hele, Sára vaří. No, a tak, no. Čujte, kolik toho tam ještě je? To prostě nekončí. Něco si vyberte, pojď. Che belli, to je pro Binga! Ty jsi koupila obleček i Bingovi? Jo! To je bomba. To je skvělý. Bingo, ukaž se. Ty kráso, ty jsi frajer. Ty ladíš to tady se Sárou. Hezky. No to je nádhera. Nejpáš toho moc nadšenej. Máš super svetr. Já nevím, co to je. Já taky ne. To je nějaký zase Santa Claus, ale to je jak ponožky pro Binga reálně. Tady to není napsaný. Není pro Binga, ne. Trump Tower, to přišel z Trump Tower, ty krávo, aha. Product name, decoration. Zjistili jsme, k čemu to je dobrý a je to prosím pěkně. Na kliky. No, krása. Tady je jedna a tady je druhá. Počkej, kámo, jsem nějak obráceně. No, to je jedno. Další věc. Tentokrát krabička. Já mám rád krabičky. Sára bere měkký dárky tady, já beru krabičky. To je projektor? Pro doma, jo. Co to projektuje? Vánoce to projektuje. Ano. Vánoce. Jo. Jak to může projektovat Vánoce? To je hrozná kolotočařina, ale. Co to je? To je strašný. Jakoby dá se to dá třeba ven, jo, ale to už mi přijde takový až moc chýčovitý, ale nevím, tak můžu se tady sprchovat třeba s vločkama. Pane bože. Reklama na rybou. Výborně. Jako nováček získám slevu 250 korun a dopravu zdarma. Foodora, protože chci. Další? To vypadá jak nějaká ztracená zásilka, spíš než jako. Co to je? Než je nějaká jako tému deku. Sára tak nám nechala udělat custom ozdobu na vánoční stromeček. Bomba. To je na práce. Super. Jdeme radši dál, co tady máme. Že už vždycky jako nic se překvapí tady, tak to je co? To je dobrý. A co to je? La sedia. Co? Na nohy od židle? To nebudeme mít doma. Ne, to je... Jo, já miluju Vánoce. No tak to je nádhera. Ty kráso. Zatím se nejvíc líbí Bingovi, teď je tady celou dobu okousával. Že jo, přiznej se. Byl jsi tady? Že jo, tohle odděláme, že jo, to tady nebude. Další. Rolička, jo. Ne, to je čepice? Ty kráso! Ty tak takhle půl na štědrý den normálně ti říká. A to je maličká čepice, tam se vůbec nevejde hlava. Tady jdem otevřít další produkt. Tady mám něco velkého a upřímně mě fakt zajímá, co to je. Ale vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby Sára objednala i vánoční stromeček s tému, jo? A vypadá to poměrně, že by to mohlo být něco takového. Co to je? To je pro předestále. Jo, na schody něco. A to je hrozný. Už jako byla kouli něčeho, tak to otevřej. Další věc. To je se pro Binga. Protože to jsou mini oblečky pro dítě, ale my žádný dítě nemáme. Jo, ty ani sama nevíš, co zakoupila. A počkej, to už si sundám. No tak to je ono. Ty kráso. Krásný, to je ono. To je ta vánoční nálada tady. Co to je? Ne, to není další čepice, že? Teď jsem si jednu sundal. Ne.
To si dáváš ty 100%. Tak to počkej, tak to jsi 100% ty, to zobjednávala ty, tak musíš si otestovat. To budou v topu Vánoce tohle. Ty si to můžeš jako modifikovat, ty se můžeš ještě dekorovat, počkej. Tak my už máme vánoční stromeček taky, to už je druhý. Hodně dobrý. Dobře, Sára nám koupila jak další jako custom ozdobu. Sára samozřejmě myslela i na binga a koupila i jeden bingový. Dávala tam, myslím, že i fotku přímo binga. Jo. Nevypadá to tak jak bingo. No, no nechla se, to jsem. To je něco jiného. Tak počkej, jak ještě někde bude jeden, ne? No hele. Bingo! Tady je bingo, to je krása. A tady tak je něco random, co prostě Sára našla na tému. Škoda, že je tak tmavý, ale. Co to je? Já už fakt nevím, jako já se už docela i bojím, co to jako nastane dál. Rukavice, ty jsi skoupila, jo. Co tam máme dál? Já když teďka podívám jen do toho pytle, tak tam je skoro všechno jenom červený. Sára má nejspíš ráda červenou, jestli to ještě nepochopili na Vánoce, takže prostě jela hodně do červený. Když koupila mašle. Jo. A jak to je dobrý, to je aspoň hezký, to se reálně hodí. A všude bylo mašle tady doma. Super, tak jo. Dál, tak tady máme další trošku něco s náznakem červenýho. A to je další mašle. Kolik jsi koupila? A tady je prostě nějaká random liána. Ty kráso, hodně fancy. Sára se tady vyřádila. Další věc, tak je zase červená. A ty zase mašle! Jenom jedna velká mašle! Ty velká dáme tohle! Na dveře. Jo, No, jo. Prosím. Jo. Jo. A úplně poslední věc z dnešního videa, tak tady máme samozřejmě světílka. Co by to byly za Vánoce bez světílek? Ale čekal jsem, že jich koupíš víc, že tady bude víc nějakých různých světílek. Což ale jakoby my máme ještě jako hodně světílek z minula, takže to je v pohodě. Sára spíš koupila něco, co jako jsme neměli a v životě jsme ani nepotřebovali. Někam to dej, no? Doufám, že až to zapojíme, tak nám třeba neschoří barák. Ale nakonec jsme ty světílka dali sem a jakoby není noc, takže nejdou moc vidět, ale v noci tak to bude vypadat dobře. Konečně tak můžeme ozdobit i barák zvenku. Tohle jsou vlastně naše první Vánoce tady v baráku. Tím, že v bytě, tak jsme to nějak nikdy moc neřešili, protože jo, uděláte si pár dekorací vevnitř, ale teďka tak můžeme tady že ozdobit úplně všechno. tak jako je našeho videa, když budete dávat nějaké opery a